No tak OK, začínáme. Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Dobrý večer, já vás zdravím všechny, ahoj, ahoj. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska nás čeká další. Já zdravím všechny na stream, na Twitch i na YouTube a samozřejmě zdravím všechny, co se díváte v záznamu na YouTube. A posledním dnešním hostem je rovněž streamer, známý český streamer Novby. Novby tam je, protože ten trest má za sebou. Já jsem to říkal, i když to nebylo ve videu, říkal jsem to tehdy na streamu, že Novby má ten trest odkroucený, má svůj dluh společnosti. Dluh společnosti je OK splacený, takže v tom taky asi jako úplně nevidím problém. My jsme to rozhodnutí chtěli a udělali na základě oficiálního soudního dokumentu. Což je jako mrtě dobře, to je to nejlepší možný rozhodnutí. Ten si nám včera večer dodal. Ještě možná řeknu, že původně myšlenkou dnešního Beforu a tvé účasti tady bylo dát ti prostor případně na nějakou obhajobu, na nějaké vysvětlení. Vzhledem k tomu, co v tom... Já bych se na místě Novbyho v tomhle tomto už jako nepitval a nepaplal, jo? Fakt bych to nedělal. Dokumentu ale bylo, tak je asi nějaké vysvětlování zbytečné a musíme ti ten zápas bohužel zrušit. Není možné, aby si dále v Clashi pokračoval. Čekaj, fakt? Mrzí nás to, neště, ale poprosím, aby si dnešní studio a vysílání opustil, tak ti dám samozřejmě možnost se k tomu vyjádřit. Počkej, já myslel, že... Tak proč tam je? Aspoň krátce divákům a možná k soupeři hlavně. No, takže já tady zdravím všechny, ahoj. Já myslel, že ho tam nechávají, protože už má ten trest uplynulej, že je to prostě za ním, protože tam byla spousta trestaných lidí, ale dobře, OK. A to, co běhá nebo lítá na internetu, to usnesení nebo trestní příkaz je pravdivý. Nemá smysl se nějak obhajovat, to, co jsem udělal tenkrát, je špatný, ohavný, mrzí mě to. Já se přiznám, já už bych si odmítl po tolikátý sypat popel na hlavu a nešel bych tam ani. Nedá se to vrátit, chtěl bych se... Tak jak píše SNO, pravomocně odsouzený VRAH Kotlár, tam může zápasit, a další spousta lidí s tím neměla problém a jako, co, nechápu teď. Jaké reakce okolí si vnímal, nebo jaké reakce okolí si obdržel po oficiálním oznámení zápasu v Clashi? No tak já mám hlavně reakce z mýho Twitch chatu, že jo, takže zdravím všechny své hochy. A no, si myslím, že bylo... Taky zdravíme Opat Boys. Měl jsi možnost už Frajerhava nějak předtím sledovat, věděl jsi o něm ještě předtím, než se dohodlo, že bude náhradníkem za Samira? Viděl jsem nějaké jeho videa, obzvlášť kvůli tomu, že se podíval i na Voska. Jeho testy inteligence. Jaký den je svátek práce? Na kterých já teďka asi měsíc a půl zpátky jsem začal dělat jako sekuriťák. Tím pádem, pokud znova se na nějaký velký otakus rozpodívá, tak mě tam může vidět. Já myslím, že se nepodívám. Dobrá. A zároveň jsem teda... Tak teďka sedu jako právě jenom proto, aby se ukázalo, že vlastně nejsem ničitel, ale i vrah, takže masakr. A asi tak, jako reagoval jsem na to úplně jako svědomitě. Chtěl jsem do toho zápasu jít na maximum. Jako trénuju, co jak můžu. A těším se na to. Ty si ten zápas vzal zhruba týden zpátky, plus minus nějak tak. Je na Frajovi je strašně slyšet, že je neskutečně nervózní. Neskutečně nervózní. Tak, dámy a pánové, malá vsuvka. Mike o něco, já se nejsem schopný to jméno naučit. Nám tady hází, že Opat má problém. Je, to by se nám to sypalo na hlavu toho Clashe. Kdy třeba bys ho chtěl ukončit? Jak by to vypadalo? Tak asi co nejdřív, no, první kolo, no. Tak jakoby já mám na body, mám submisy proti mně, takže bych chtěl KO, to je KO, no. A to máš kompletu všechny tři zkusy? No, tři zkusil jsem to, no, takhle. A nebo si tam zase ústelu. Jako, hele, mě je Caesar nesympatický, takže v tomhletom případě já prostě držím palce asi Opatovi. Mě je Caesar vrcholně nesympatický. Většinou se držím kolem 1200 kalorií, zkoušel jsem jako... Prosím? Mít větší příjem, ale zjistil jsem, že prostě ta váha dole což nejde. Tak to máš jako denně dost malej výdaj, jestli máš příjem 1200 kilokalorií
a nejde ti váha dolů. Teď 1200 kilokalorií je denní příjem, tak pro malý děcko, tyjo. Na to se diváci můžu těšit v rámci filmu na YouTube Kdo z koho, který bude už brzo vycházet, váš díl, takže já jsem zdravý, já jsem to neviděl a těším taky. Se, jak ten trénink s Mínou. Ne, tak jako musíme u Fraje nechat, že prostě ten kluk byl teďkom před 14 dňama nebo před 3 týdnama poprvé v posilovně, jo. Tak jako jestli se někdo něčemu diví, tak a navíc jako je docela hubenej, jo. Já doufám, že si tam nestoupnu do rohu jeho klece jenom proto, abych jako tam hodil ručník. Už ho nech! Už ho nedráb! Proboha! Ten bílej ručník, víš, na Fraj tam zamlácený do té žněnky, jak fotka, tyjo. To se doufám nestane, já doufám, že něco předvede. Já tam na něho chci hulákat, ať se drží zabalený, jak se kryje a ať funguje, ale uvidíme, co z toho vyleze. Ohledně cosplay bych ještě chtěl něco málo říct, protože tady je Fraj, všechny cosplayery nazývá furíkama, což je naprosto špatné označení. Furíci jsou pouze lidi, kteří se právě převlíkají za zvířata. Cosplayeři jsou jakýkoliv lidi jakoby s kostýmem. Ať už je to kostým z nějakého anime, z nějaké hry, nebo třeba klidně z nějaké Marvelovky. Týpek, který přijde a převleče se za Kapitána Ameriku, je taky cosplayer. Akorát prostě je to z něčeho jiného. A připadalo ti, že právě to nějak míchá dohromady, Fraj? Nebo... Rozhodně mi to tak připadá, když každé video, kde mluví s cosplayerama, pojmenovává jako sraz furíků a vlastně i tam oslovuje furíkama. Já mám takový pocit, že Borec úplně nechápe tu nadsázku v těch Frajových videích, ale dobrý, taková jako řekněme nepobraná hyperbola. Fraj, druhá otázka z Instagramu na tebe a teď cituji přesně jak zněla. Čau rozhovore, pamatuješ si, jak jsi balil Mínu po Klešku v Ostravě? Řekni nám o tom. Jsem čekal, co bude, tyjo. Já vůbec nevím, o co se jedná. Já jsem jako z minulého života, že jsem jako v Ostravě nebyl. Ani na Stodolní. Rozhodně. To je lež. Tak možná jsem s ní byl jednou na Stodolní. A možná dvakrát, třikrát. Ne, dvakrát, myslím. Možná třikrát. A to je všechno. Co to je, Fraj, vole? Dobře, to jsem nečekal, jako to, ne, tak jako jsme kamarádi Tomčou, jako fakt jako blízcí kamarádi, takže close friends. Mám asi předposlední otázku, a ta je na Caesara. Ano. Ty jsi hroznej trash, kámo, minule jsme se potkali. Já bych měl dotaz na Fraje. Ano, poslouchá tě. Všude se jakoby chlubí s těma dovolenkama, strašně drahýma jakoby věcma, nakupuje si drahé značky, chlubí se tím na internetu, ale neplatí nějak své kameramany. Možná by s něma i do toho Ústí jakoby jeli, co by na to řekl jako? No tak jakože, jako na tom, jako, je to pravda, neplatím kameramany, s tím, že aktuální kameraman máme jako dohodu mezi sebou, ale s bývalýma jsme jako žádnou dohodu pořádnou neměli, takže jako... Tak normálně s kameramanem mám jako super vztah, jakože jsme jako žádný problém neměli nikdy spolu. Takže já si jako myslím, že jako... Tam... Nejspíš ani žádný transakce, co? Nejma kameramana třeba jako... Tak... Jako sorry, ale nemám dohodu, taky neplatím. Co na to mám říct? Jako já chápu, že teďkom tady SJ na YouTube a tak dále jede jako bomby do Fraje, ale já nemám dohodu, tak nemám důvod platit. Nejsem s někým domluvený, tak co mu mám platit? Ten člověk mi neřekl, kolik chce, nejsme domluvení, co mám řešit? Jako sorry, jako na rovinu. Já se teďko nechci Fraje zastávat, ale Borec mi řekne, já pro tebe budu točit, tak OK, tak pro mě budeš točit. Chceš za to něco? Tak v klidu, pak se domluvíme, kdy je pak? Nedomluvíme se, až to bude hotový, až to bude vydaný a ty mi pak řekneš, že chceš 100 000 třeba? Tak to se nedomluvíme, že jo? Já třeba s Neťákem mám dohodu danou, jasně. A jako... Já kdybych s ním dohodu neměl, jako žádnou, a on pro mě stříhal, tak jako co mu mám říct? Brácho, díky za střih. To
celý, co mu řekneš, jo. Nejseš dohodnutý, tak co, já teďkom jako nevím, co to je za hejt. No prostě neplatíš, no. Neplatím, dobře, okej. Okay. Dobře, tak tímto bych to uzavřel. Já jsem se bavil s Frajovým kameramanem a ten nemá žádný problém. Viděl jsem se s ním na minulým sraze a jako všecko v cajku. Ne, fakt jako nechci se zastávat Fraje, ale když se mnou někdo nemá dohodu a prostě se mnou natáčí, spousta lidí se mnou dělala zadarmo. Za celou moji kariéru. Zadarmo. Prostě jenom chtěli. Teď jako se taky mám bát, že někde vylezu a ty lidi přijdou a řeknou, o mě nezaplatil. Doslova pro spoustu lidí jsem já pracoval zadarmo. Proto byli moji kamarádi, kterým jsem pomohl. Taky mám teďko mít brečet, a mě nezaplatil, já chci peníze. Tyjo, nemáš dohodu, nemáš nic prostě. To samý jako, hele, opravil jsem mikrofon. Kolik to stálo? To je dobrý, to neřeš. On mě nezaplatil za opravu mikrofonu, nebo jak to chceš jako, jo? Hele, kámo, oprava mikrofonu vyjde na litra. Dobrý, OK. Zaplatíš to? Jo, zaplatím to. Dobrý, OK. Jo, chápeme se, jako... Hele, peníze jsou jedna z mála věcí, kterou musíš mít vždycky vyřešenou. Vždycky. Já nemám problém lidem zaplatit i víc, než třeba chtějí. A chci vidět nějaký výsledky. Jestliže tady borec dostane žlutý dolar a chce 25% z provozu celého kanálu, ale přitom má třeba podíl na jednom videu, tak jako sorry, ale to tak jako úplně nejde, že? To jsou takový dost nelogické. Dobře, pánové, máme téměř hotovo, posuneme se ke stairdownům, poprosím vás, vezměte si každý svou židli, odneste si ji na bok a kolegy, poprosím, pomožte mi jako vždycky se stolem. Tady ale nebyl žádnej trash, žádnej garbage, žádný lití vody a nic, tyjo. To je docela úlet. Bota. Tak, pokud jste ready, tak začneme. Dneska tady máme dva premiérové stairdowny, Fry, How a Fidorkus. Pánové, pojďte na váš první stairdown. Fry má takhle špatný postoj, jako kdyby do něho ždouchl, tak ho prostě zhodí. OK. Dobrý, super, můžete zpátky. A druhý dnešní stairdown, Caesar a Opat 04. Ahoj Caesar, tak jdeme si rozbít držky. Tady vidím Opata jako vítěze. Tak to jsou opravdu zlé pohledy dneska. No to je pravda, vy si majzla. Pánové, děkuju, můžete na bok. Tak přátelé, děkuju vám za sledování dalšího dílu pořadu Before the Clash. Lesi, taky díky. OK, moje zhrnutí. Caesar versus Opat. Držím palce Opatovi. Je mě malinko sympatičtější než Caesar. Sice to zní z mých úst hodně paradoxně, že je mě Opat sympatičtější, ale oproti Caesarovi fakt je. Co se týká Kočkokluk, Fidorka versus Fry. No, tak Fry je znám osobně, takže Fryovi držím palce. Bych tam má nějaký svíško brtnutí, tak já s tím prachy neřeším. Akorát teďkom tak trošičku začínám přemýšlet, jestli teda platí to, že mu budu stát v rohu té klece a že jedu do té Prahy za ním na ten fight, nebo ne. Jinak Fry, dík za ten pozdrav, vole, na tom streamu, beforeu. Fakt dík, brácho. No a to je asi všechno, takže uvidíme. Hele, buď to bude tak, nebo tak, no, já buď to teda budu v Praze, a nebo to budu komentovat a streamovat tady z domu. Nemám nic ani proti jednomu. Já se s tímhlekým s váma loučím. Na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream, na Twitch a čekněte mi kofi. Se každou podporu budu neskutečně vděčný, mějte se krásně. Dneska to bylo fakt klidný, no, tak co ono. Nuda prostě. Čau.